Jenom pokus, jestli to zobrazuje dobře. Jo. Tak, protože tam ten program s tím nějak neumí pracovat. O co jde? Tady tahle věc se úplně, vůbec jsem to nikdo neviděl. Je to nějaká super alfa, ještě není to ani hotový ta hra pořádně. Ale spočívá to v tom, že si člověk vytváří auto. New model, tak. Je to prej hodně detailní. Je takhle. Tak je, není tu nějaký ten? Jak se tomu říká? Není. Pasuvník. Tak. Model, co to je? To se tady dá... Jo. Family, jo. Jo, takhle, filtry. Tak, a já si chci vyrobit... Že bych vyrobil dodávku. To se fakt dá vyrobit dodávka takhle. Aha. A je ten transportér. Jdu do něj, tak. Jo. Tak, a teď se tady jako tak nějak vybírá vypnutou hudbu, nebo smíš tlumy, mi to docela řve do ucha. Takhle. Měl být snad v pohodě. Tak. No a tady se prý nějak vybere. Co to je? Graphic visibility, co to dělá? Tak. Jo. Jo, jestli bude ocelový. Jestli je z nerezy to bude. Ať je to těžký. Tak. Tady asi budu, jo, že hmotnost je tady takováhle. Teď bude větší nebo menší? Červená znamená větší, jasně. Nebo menší. Jo, takhle, jakože teď je takhle. A poté bude menší, když to udělám s uhlíkovým vlákem. Jasně. Ale bude to dražší a tak dále. Hliníkový, že bych to udělal. Tak, uděláme hliníkový tělo. Tak, tohle to znamená co? Aha. Okay. Aha. Tak, teďko nějaký motor to bude mít. Tohle je na dílku a tohle je kolmo. Tak. Vidíme, jestli to tam vejde. Tohle na dílku, tohle je kolmo, že jo, jako, jo. MacPherson, klasika. Zadní budou. Vůbec netuším, co to je. Všechno bude v nejvyšší kvalitě, ať už to znamená, co to znamená. Tak. Jo, ono to tady vidět, haha. Takže. Dobrý.
Jasně. Jasně, to ne. S diferákem vzadu, jasně. Dobrá. Jo, že to zavěšení na tomhle. A tady to zavěšení, jo, přes ty, to jsem chtěl, lepší. Tak. A teď jako co? Jako další, jo? O, teď jdem vyrábět motor. Takže. Inline, V60 nebo 90 nebo Boxer. Tak. Čtyřválec. Jasně. Šestiválec, 90 do Včka. A nebo 60, ty jsou menší. Osmiválec, 12 válec. Ne, dáme šestiválec, to bude úplně stačit. 3-litrový šestiválec, a tady se nastavuje co? Jo, rozměry, že se tam nebudou vejít. Aha. To neutáhne. Tím pádem asi chápu, že osmiválec nemám šanci vůbec. OK, zpět. Zkusíme ten koumej do té dodávky narvat. To se tam musí vejít. Tak. To samozřejmě nebude víc z jiného důvodu, že jo? Tak, počkat. Řadovej. Smiles tam narveme, 4-litrovej. Co je 2 litr. Tak. Jo, teď je typ tohle. Takže já chci určitě dual. Tohle z toho 4 ventily na to. To je vždycky dobrý. Protože když tam dám 2 ventily, tak on bude mít... Jasně. A já chci to, nebo OHC, ale... Takový, už má každý zvlášť. Už roter, prostě to přes ty vahátka, to je strašně pitomý. Já v tomhle rozdíl teď přemýšlím. Jo, jako dvojitá, no jasně, ale dvojitou nepotřebujeme. Když proč ne, ale když dáme 4, no, tak je to super. A za 4 ventilu, jasně. To jsou nějaký materiály tohle. Prostě. Netuším, co je tohle. Variable, jo, tohle. OK. Tak. Crank. Jasně. Jo, ty spojovátka. Jasně. Pistol friction, protože já chci, aby to byl... I když... Spíš pevnější, protože já do té dodávky spíš narvu, že bude mít menší otáčky a víc kvaltů, že jo. Jasně. Tak. 2-litrovej. Tak, když ta hudba.
co to dělá. Takže komprese. 9,6 ku 1, to je taková běžná komprese. Bych teď nechal normálně. Jo, sání, nebo... úplně nejlepší. Je to kvalita, furt netuším, co tím myslí úplně. Tak. Bude mít turbo? Bude mít turbo. Samozřejmě, takže potřebuje turbocharge, ten větrák na začátku chladicí. Tohle pak naladíme. Zatím to nechám takhle, protože budu vycházet z nějakého stavu. Bude to určitě stříkačka. Multipoint. Tak. Začneme standardem, uvidíme, co to je. A pojede to na klasický 95. Tak. Tak. Ještě to zatím necháme, RPM limit, quality. Proč to nezvednout? Tak. Jasně, výtah, to je výfuk. Dual, jasně, bypass valve, co dělej? To nevím, co je. Jo, takhle, nepotřebujeme. Tak. Průměr výtahu, výfuku. Prostě nevím. Moc velký výfuk potřebuju. Co je zbytečný, jako... takovýhle výkon to mít nebude, že jo? Tak. Katalyzátor. Tlumiče. Tohle vůbec nevím, jak naladit, takže... tak a teď jsme... tak a něco se tu děje, prostě ještě ten motor... knocking, co to znamená, že to jako klepe ten motor, nebo co? Co já s tím teď jako tady? Jo, nějaký automatický test tady. No to, že to je šestiválec. Tak mám 72 kW, to je docela slabonký. Tak, no tady mi začne... jo, tady mám velký pokles toho. Velký pokles krouťáku najednou, že jo. Aha, takže. Tak, snížíme ten tu kompresi trošku. 9:1. Tak. Co teď? Co? Já si myslím, že... já tam už to nezvládají písty potom, při tyhle otáčkách, jasně. Jo. Takže turbo to nezvládá, takže... to znamená tohle. Počkat. To bylo? To bylo tady v tom... turbína. Jasně. Ne, to vůbec neolivní samozřejmě, protože to je jenom nějaký. Jo, to je ten chladič, ten intercooler. To nepotřebujeme. Chladit, tak to bylo dobře. A teď kon. Větší turbínu, takže 37 mm nastavíme větší.
Tak. Aha. Hrozně blbý, že mám krouták největší tady, jako při tak vysokých otáčkách, jo. Bych ho chtěl mít tady. Jak toho docílit? No, co dál? Jo, teď on teprve budu ladit, teď budu ladit rozhled toho auta. Tak. OK. Next. Barva. Puníková. Ježiš. Hohoho, to lesky. Dob. Plastik? Jakože plastová, jasně. Ale v pohodě. Tak, jenom jí trošku. Co je tohle? Jo, tohle. To přidám jako. Já tam chci jako přidat, to tam musím přetáhnout. Jo, to tam musím přetáhnout. Ježíš. Dobře. Tak, tohle jsme chtěli. To je hnusný. OK. Tak, tohle budou asi zadní světla, co? Ne, budu chtít na výšku světla. No, to je právě rozumně.
Ježiš. Počkej, odložit, smazat. OK. Světla to má. Co dál? Převrvka. Automatická, osmikvaltová. To spít nepotřebuje moc vysoký. Je to dodávka, no, prostě takhle. Differential, jasně. Viskózní, to je moc. Aj, to je stačit úplně otevřený. Power distribution quality, of course, the best. Radiály nebo... O, radiály. Jdem po asfaltě, ne? Šířka 205 na... Jo, takhle, hehehe. Tak to píše ten rozměr. Aaaa, to je hustý. 90. Jo, tohle. Muhehe. Tak. Aha. Přední brzdy, bubnový, klasický ty, opístavky, zadní. Prostě brzdy. Tak ježiši. A to je něco jako safe. No, abych mohl časem jednu čas uložit, co? Dobrý. Underchain, co to je? It's a series of smooth panels, car, the side of the car. Jakože... Jo, tohle jako kryty. Nepotřebuji Danforce, určitě ne, aktivní aero určitě nebude, křídla to žádný mít nebude. Tak, sedačky, co to je? Je takhle, že to bude jako... Jasně, osmimístný, interiér basic. Vidíte interiér, přesto nová skla. Ne. Tak, power steering. ABS, TCS, určitě bude stačit. Safety, co to je? Proč ne? Tlumiče. Tak, hydropneumatický. Tak, ty kráso. Tak. Já tím z toho výšku, jasně. Jo, jasně. Stavní podvozku. Tak. Úhel. Tohle, pružiny. Nevím, co je to za jednotky. Tlumiče, zatím to necháme ve výchozím stavu. Jo, takhle, to je jako puštění. Oh.
Takže uděláme tvrdší, jasně, akorát to pak ztratí přirozenost, že jo, samozřejmě. Tak. Co na 40? To není těžká dodávka. Tak. Jo. OK, to řeším moje budoucí já. Uložit. Uloženo jako. OK, možná bys to mohl jmenovat nějak. Třeba. Dodávka jedna. Dodávka. A. Kluskar. Modelové jméno Energy. Tak. Yes. Tak. Netuším, co to znamená. Co je tohle? A dál. Jo, testing. Takže design, co s tím jako mám dělat? Je takhle. Market. Co mi říká, že moje speciální vozidlo nemá drivability. Comfort. Jo, jo, jo. Vím, ne? Prestige. No. Safety, practicality, fuel economy, average, 6,3, ty jak jsem to udělal? Frotor, utility, ok, 10,6 na 100, to není špatný. 140 000 dolarů, to už je trošku problém. 95 benzín, ok. Safety 79. No ne, tak není to Volvo, no, co se budem říkat. Jo takhle! Test track. Tady ta rovinka, ta bude drsná potom. To bude hustý. No, jeď, 80. A per to, teď jsem teda zvědavý. Teď to je ráno, že to jede 130, tyjo. Šikana. Hustý, dobře. Projet. OK. Co jsme z toho pochopili? Nevím. 180 to jsou maximálka. 10,4, no je super dodávka, to je. Akorát ten motor je divný, ten to chce ještě naladit. Dobrý, next. To je to, že mám uložený. Next. OK.
Aha, a teď mám prostě své první auto tady, kluskár, jasně. A můžu zkusit vyrobit další. No, tak ještě máme čas trošku, tak vyrobím ještě jedno. Tentokrát už jsem poučený, takže. Dodávku jsme vyrobili, co je tohle? Convertible, MPVčko, SUVčko, coupé, sedan. Vyrobíme Mondeo, počkat. To je 2002. Starší a starší, ty. Ty krása. OK. Už je tu historik. To je 95 sedan. Dobře. Jdu do něj. Next. Zpět. Engine position. Jo, to jsou... Tak. Jasně. Vím já, z čeho mám Mondeo to. Z nerezy? Asi. Vůbec netuším, co dělám. Tak, a Mondeho má ten motor bokem. Tak. Person vzadu je. No. Tak. V60, šestiválec, hliníková a má to 2,5 litru to má. Tak. Má to dual overhem, to je přesně Mondeo. Tak, 4 válce na to. Výborně. Hliníkový proměnlivý časování určitě má. Tak, netuším. Netuším. A netuším. Každopádně tohle nám bude tím stačit, jako to. Kompresi to má 9:1. Ten profil netuším, neptuším. A netuším. Já o tom Mondeu fakt moc nevím. Tak, určitě je to atmosféra, bez turba, stříkačka, MPI, to intake to má klasický, jezdí to na 95, netuším, RPM limit je určitě vyšší. Má tam 6900 asi limit. Tak, jo, Mondeo točí hodně. Jo, jak je to svedený. Takže takhle ne, tohle je věrohodný. Tohle určitě ne, tohle má Mondeo. Výtah má jednoduchý, netuším. Katalyzátor to má třícestnej, netuším. Tak, 139 kW. No. Mondeo má 141, takže jsme close, jsme blízko. Tak, pustíme to na testovací dráhu, co to udělá. Prej výfuk. Trošku větší. Jako to trošku citlivější by to nebylo, to nastavení. Jo. Katara Mondeo zní líp než tohle, ale dobře. Tak. Je to sedan, že jo? Takže sedan. Barva.
Ale trošku tmavší. Kovádle. Už je to pořád červený. Já můžu tvarovat i tohle, jako jo. Aha. Netuším, co to je, ale určitě. Fakt vypadá jak Mondeo, to je za chvilku. Proč to není modrý? Červená je šílená. Zpět. No. OK. Podobný tu tomu, to má světla. To vypadá jako Mazda. Aha. Pak to má dole tyhle. Taková trošku menší teda. Já jsem ještě nebral, já už tady barvím. Manuální, pětikolta, top speed je 200. Něco takovýhleho. Otevřený diferák, to se musí potvrzovat, nebo? Aha, přemýšlí nebo padá. Jedno z toho. Nereaguje. Aha. Shit. Tak nic. Každopádně. Rozhodně zajímavá zkušenost. No, teda se mi to podaří vypnout. Aha. Zkusíme tohle. OK, odtap. To tady zaseklý. OK. Jak to odseknout? Určitě to bude ta... No neodpovídá, to vím taky. Dobrý. První aplikace smazat. Jasně. No tak. Škoda. Je vidět, že to ještě je alfa docela brutální, ale je to fajn. Možná třeba časem bych si tam i vyblbnul. Tak zase někdy. Čau.